Takže čaute lidi, zdraví vás Romino.cz při novém videu a dneska to bude z GTA San Andreas a jsem tady s mojím kamarádem Dany LP. Čau. A dneska budeme hrát na serveru Tracking server a ukážeme vám, co tady můžete zažít srandy, že jo? Ano. Takže. Můžete si všimnout, že teď jdeme po dálnici, že? Ano. A že pan Dany nabourá, ano. Neumí řídit. A ukážeme vám, co tady může být za výhody. Takže, když napíšete lomeno hora, Lomeno hora? Partne vás to na lomeno hora. Je to docela dobrý. Je to docela dobrý. Můžete tady dělat různý překážky a podobně. Takže ukáž nějaký jumpy, Romane. Takže třeba takový vyskočit. Jej! Tento jump. No fakt. Může takhle hezky dělat. Jinak můžete tady udělat třeba flip, pokud jste VIP, což je, že vás to vrátí hned na kola. Že jo? Ano. A nebo můžete jenom si najít na pravidla ono premium, pokud máte VIP. A tady máte různé výhody VIP. Že jo? Ano. A kdybyste se divili, že říká, že prostě, že on to má, takže my jsme VIP. Si zapomněl zmínit. No a jinak tady i další varpy, je tady lomeno třeba grové. Jo. Pak jsou tady třeba lomeno lv, lomeno ls a nebo na ls, lomeno ls si můžete všimnout, že tady byl vánoční stromeček, ale koukám, že ho někdo smazal. Ale to nevadí. Ale jinak tady ve 24. bude stromeček a bude se rozdávat VIP, tak budeme rádi, když sem přijdete, že jo, Dany? Ano. A jinak je tady ještě grové, a jenom tady grové je, a když pojedete na grové, tak jsou tady i domy dokonce, a o trochu dál je i, že se můžete přihlásit do Grove State, že jo? Asi bys měl říct, kolik stojí VIP, i když já to teda nevím. No, VIP myslím, že stojí nějak, nevím, záleží, ale jak se dohodnete s majitelem, že jo? Ano. No a můžete tady různé výhody a je tady hodně varpů, zatím se to dodělává a budeme rádi, když sem přijdete, že jo? Ano. Jinak je tady zrovna majitel, je to P4 Nuts, je to výborný majitel, nejlepší tu můžete tady mít, protože je strašně hodný a je dobrý, že jo? Ano. No a potom tady ještě je, že když lomeno DH, tak tady DH, takže se zrušila asi DH, ale on tady bude asi zase. DH je, že si můžete projet pro takový dlouhý dráze, že jo? Ano. Pojď ukázat překážky nahoře, co tady máme, co tady je. No jinak tady ještě nahoře jsou překážky, jakože takhle. Tak to ukáž. Takže jedem. A vidíte, že takhle jedete a skočíte. No a... A mě začalo hořet auto divně. Nápodobně. A Danyho to zabilo. Schodilo mě to. Ano. Takže jsou tady různý, ještě si ty varpy dodělávají a jinak tady budeme hrát hodně. No a díky, že jste se za tady to video dívali a teď se s vámi hezky rozloučíme, že jo, Dany? Ano. Tak nastup. Tak se mějte, tak jdem. No takže se mějte lidi a přeju hezký den a čau! Čau!